Ahoj, vítejte u dalšího videa, ve kterém probereme celou lidskou kostru. Nebudeme to vůbec zdržovat a jdeme na to. Lidská kostra má něco okolo 200 kostí. Její primární funkce je opora těla, udržení vzpřímeného postoje. Jak jistě víte, tak kostra chrání naše orgány, jako je například mozek, srdce, plíce nebo mícha. A samozřejmě nám umožňuje pohyb. Mezi sekundární funkce řadíme krvetvorbu. V kostech vznikají červené, bílé krvinky a krevní destičky. A pak zde také probíhá ukládání minerálních látek. V kostech se totiž nachází až 90% vápníku z celého těla. Lidskou kostru můžeme rozdělit na kostru trupu, kostru hlavy a kostru končetin. My si nejdříve rozebereme kostru trupu. Za kostru trupu považujeme páteř. Páteř je esovitě prohnuta, prostupuje zde kanál, kde je uložena mícha. Obratle rozlišujeme na krční, hrudní, bederní, křížové a kostrční obratle. Krčních obratlů máme 7, jsou nejmenší, ale za to umožňují největší pohyb. Krční obratle označujeme písmeny C1 až C7. A to proto, že latinsky se krční obratle řeknou vertebre cervicales. Zcela odlišné jsou první dva obratle. První obratel je nosič, latinsky atlas, nemá tělo. Druhý obratel je čepovec, latinsky axis. Obratle jsou spolu spojeny kloubně. Zbylých 5 krčních obratlů má trojúhelníkovitý tvar. Dále zde máme hrudní obratle. Těch je 12, jsou kloubně spojeny s žebry. Latinsky je nazýváme vertebrat horacike. Označují se proto písmeny TH1 až TH12. Zde se nachází 5 bederních obratlů. Ze všech obratlů tak jsou největší a je na ně vyvíjena největší zátěž. Označení je písmeny L1 až L5, latinsky vertebra lumbales. Pak dále máme obratle křížové. Ty jsou do 25. roku samostatné a později srůstají v kost křížovou. A jako poslední obratle kostrční. Ty jsou zakrnilé a srostlé v kostrč, nemají žádnou funkci. Mezi obratly se nacházejí meziobratlové destičky, jež tlumí nárazy mezi obratly. Destičky tvoří 20 až 25% celé délky páteře. Dále ke kostře trupu patří žebra. Ty jsou protáhlé a jsou to obloukovité kosti. Společně s hrudní kostí tvoří hrudní koš. Ten chrání srdce a plíce. Co se týče žeber, tak je rozdělujeme na pravé, nepravé a volné. Pravých žeber máme celkem 7 párů. Ty jsou chrupavkami připojeny ke kosti hrudní. Nepravá žebra máme po 3 párech. Ty jsou chrupavkami připojeny na žebra pravá. A poslední jsou 2 páry volných žeber, jež volně končí ve stěně dutiny břišní. Hrudní koš ještě dotváří hrudní kost. Ta je plochá a povrchově uložená. Její část rozlišujeme na rukověď, tělo a mečovitý výběžek. Díky jejímu uložení je hrudní kost využívaná k odběru kostní dřeně na vyšetření. Tak, dále půjdeme na kostru hlavy, jež nazýváme také lebku. Lebka chrání mozek. Kosti lebky jsou nepohyblivě spojeny švy. Rozlišujeme šev šípový, lambdový, věnčitý neboli také věncový a šev šupinový. Lebku rozdělujeme na obličejovou část, což je tato, a mozkovou část, to je tahle. Tak se na to podíváme. Nějak takhle vypadá lidská lebka. Různé kosti jsou různými barvami pro lepší rozpoznání kostí. Nemusíte se bát, takhle lebku barevnou nemáte. Jdeme na to. Začneme tou obličejovou částí. Do obličejové části patří horní čelist. Je to párová kost. Dolní okraj vybíhá v dásňový podkovitý výběžek, kam jsou vsazeny zuby. Dolní čelist je nepárová kost, má dásňový výběžek pro zuby a bradový výběžek a ten je kloubně spojen se spánkovou kostí. Kost lícní, ta je párová. Kost, její výběžek se spojuje s výběžkem kosti spánkové a vytváří tzv. Jařmový oblouk. Kost slzní,
Je to párová kost a je na vnitřní straně kostěné očnice a je prohloubena v jamku, kde se nachází slzný váček. Kost nosní, také párová kost a tvoří podklad hřebenu nosu. Dále je kost radličná, je to kost nepárová a tvoří část nosní přepážky. Dále do mozkové části patří ještě tři kosti, ale ty bohužel nejsou moc vidět. A je to kost patrová. Je to kost párová, tvoří zadní část tvrdého patra a stěny dutiny nosní. Představit si ji můžete asi nějak takhle. Dále jazylka. Jazylka je drobná kůstka a je dlouhými vazy připojena k lebeční spodině. Začínají některé krční svaly a je závěsem pro hrtan. Pro lepší představu zde obrázek. A jako poslední sem patří dolní skořepa nosní, což je kost párová. Vyklenuje se do dutiny nosní a vymezuje dolní nosní průchod. Bohužel, k této kosti jsem žádný kvalitní obrázek nenašla, zkuste tedy pro lepší představu si pohledat sami. Teď se podíváme na mozkovou část. V mozkové části se nachází kost týlní, ta je nepárová. Kost má týlní otvor, který navazuje na páteřní kanál a dva kloubní hrboly pro spojení s atlasem. Atlas je první krční obratel, pamatujete? Dále kost temení. Je to kost párová a tvoří vrchol lebeční klenby. Kost čelní. Ta je kost nepárová, tvoří kostěný podklad čela a strop očnic. Kost spánková. Je párová. S lícní kostí se spojuje jařmový oblouk. Klínová kost. Ta je nepárová a skládá se z těla, jehož strop je prohlouben v takzvaném tureckém sedle. Od těla odstupují malá a velká křídla. Dále čichová kost je členěna s kořepami a tvoří strop nosní dutiny. Pro zajímavost, nejslabším místem na lebce a časté místo zlomenin je šupina kosti spánkové a kosti čelní. Jsou to nejslabší místa na lebce. Tak, to by bylo ke kostře hlavy asi vše. Teď se podíváme na kostru horní končetiny. Ta se skládá z pletence a volné horní končetiny. Pletenec je tvořen lopatkou a klíční kostí. Lopatka má trojúhelníkovitý tvar a klíční kost je spojená s hrudní kostí a lopatkou. Volná horní končetina se skládá z pažní kosti, břetenní kosti a loketní kosti. Je důležité si zapamatovat, že břetenní kost leží na palcové straně ruky a loketní kost na malíkové straně ruky. Teď se podíváme na kosti ruky. Opět pro lepší rozpoznání jsou kosti barevně rozlišené. Máme zde zápěstní kůstky, těch je 8, jsou ve dvou řadách po 4. Záprsní kůstky, těch je 5 a tvoří podklad dlaně. A v poslední řadě jsou zde články prstů, těch je 14. Všechny prsty mají články po 3, kromě palce, ten má pouze 2. Nesmíme ale zapomenout na klouby horních končetin. Řadíme zde kloub ramení, ten spojuje hlavici kosti pažní a jamku lopatky, a kloub loketní, ten spojuje kost pažní, loketní a vřetení. Nějak takhle bychom zakončili horní končetinu a jdeme na končetinu dolní. Kostra dolní končetiny. Ta se skládá z pletence a volné dolní končetiny. Pletenec se skládá z pánevní kosti. Pánevní kost vznikla s růstem tří kostí, a to kosti sedací, kyčelní a kosti stytké. Kosti pánevní jsou spojeny vpředu chrupavčitou stytkou sponou, té se říká symfýza. Tvar pánské a dámské pánve se trochu liší. Ženská pánev je prostornější a širší, zatímco mužská pánev je menší a úzká. Volná dolní končetina se skládá ze stehenní kosti, holenní kosti a lýtkové kosti. Stehenní kost je nejmohutnější kostí v těle. Opět je důležité pamatovat, že holenní kost je na palcové straně a lýtková kost se nachází na malíkové straně. Dále zde jsou zánártní kůstky, těch je 7, pak nártní kůstky, těch je 5 a články prstů jsou v stejném počtu jako na ruce. Jejich 14 prsty mají články po 3, kromě palce, ten má články pouze 2. Je to stejné jak na ruce, tak na noze. Mezi klouby dolní končetiny řadíme kloub kyčelní a kloub kolení. Tak, to by bylo pro dnešek vše. Budu ráda, když dáte like, případně odběr a budete sdílet se svými kamarády tohle video. Pod videem máte také link s materiály ke stažení zdarma. Doufám, že se vám video líbilo a já se těším zase příště. Tak ahoj!